já jsem Petr Frischmann z Dativery. Ahoj, já jsem Honza Notný z G4est. A máme tady další díl Kafemlenku a tentokrát budeme mít zase testování výkonnosti a radím Daniel Pánek z Canary Trace. Hele, super, čau te kluci, díky za pozvání, again. Tentokrát už to povedlo. Zdravím taky diváky. A tento díl opět přináší lázeňská káva. OK, a my jsme si řekli v minulém díle, že teď to bude víc prakticky zaměřený. Doufíme, že se nám podaří záznam z obrazovky. A Radim nám ukáže něco o jeho dílku Canary Trace, jak to vypadá vevnitř, co zaměříte, jak vypadají ty výsledky a jak se dají interpretovat. OK. Tak Radime, máš slovo. Můžu se do toho pustit. Ale první věcí vlastně jakoby proč, co vlastně jako dělá Canary Trace, nebo vlastně jako co doplňuje, tak v minulém díle jsme si řekli, že doplňuje klasický performance testy. A vůbec vlastně jakoby je to ten nejlepší monitoring vlastně jako produkce, protože Canary Trace vlastně monitoruje aplikaci z pohledu reálného uživatele, takže používá reálný prohlížeč, klidně i s doplňkama a tak podobně. A jaký je vlastně u tohohle přínos oproti běžnému performance testování, tak je, že on Canary Trace nevytváří zátěž, ale chová se jako reálný uživatel a během toho vlastně nějakého třeba průchodu aplikací a tak podobně, tak se napíchneme vlastně do browseru a z toho jeme, já nevím, víc jak 60-80 metrik a kompletně vlastně celý provoz, nad tím se pak dělá vlastně automatizované vyhodnocení. Všem uživatelům to jako vlastně nahrajete a oni to proklikávají, anebo to děláte jenom, že jako, máte? Jakože pro jednoho virtuálního uživatele je jedna instance browseru. Přesně tak. Performance testing, kdy teda emulujete zátěž, ale v browseru. Přesně tak. Ale není to o tom, že by se tam dělali tisíc vlastně jako browserů, je to jich prostě jakoby pár, jeden až pár, podle toho vlastně, co je potřeba jakoby změřit a monitorovat. Jo. Tady je jakoby důležitý to, že já jsem vzal spoustu vlastně jakoby paradigmat prostě z toho klasického performance testování a přetvořil jsem to vlastně do funkcionálního světa. To znamená, browser je zafrýzovaný. Tady je mimochodem nejlepší toho, že garantem za ty metriky, za ty čísla je vlastně Google. Je to vlastně jakoby v případě teda Chromu, tak je to vlastně browser. Jo? Že tam prostě nelze říct, že ty čísla jsou nebo něco jsou špatně, ty metriky navěřený, protože to bys pak jakoby i browser byl teda špatně a tak. A to používáte jenom tohle, my jsme kdysi dělali jako testy a ono, jak tam běžely ty jednotlivý tiky v tom browseru, tak nám to vlastně to testování hrozně moc ovlivňovalo. Vy tam používáte na to nějaký API, nebo... Počkej, jaký tiky myslíš? No my jsme třeba chtěli změřit, jak dlouho trval nějaký request a pak vlastně jsme ho vyvolali a pak jsme vlastně na konci si jako zkoukli, jak dlouho to trvalo, tak vlastně tam hrozně to ovlivňovaly ty tiky toho browseru, takže jako když to trvalo milisekundu, tak nebyl problém, že to najednou trvalo čtyřikrát tolik, ale jenom vlastně kvůli těm tikům v tom browseru. Jakým způsobem to... Že se jakoby ten browser neslyšel tak často ty metriky, myslíš? Takhle, my jsme používali klasicky třeba HTTP request, že jsme se jako napíchli na ty requesty, jo. A jestli používáte tohle nebo nějaký jako jiný API v browseru? My používáme network layer, který vlastně všechny z toho cucáme veškeré requesty, responzy. Takže máte skutečný ten čas toho requestu a ne to, co si vzpomenete ten browser. Okay. Jsme tam hodně nízkou úrovňově. A vidíme tam prostě jakoby do spoustu těch APIček. A klíčový je vlastně jako, že Canary Trace, jak je postavený, takže vlastně je to postavený na reálném testovacím frameworku, který ale nijak neměníme. Necháváme ho vlastně v originálu. Teďka je nejsvatější trojice, který já říkám, tak je vlastně WebDriver.io, Playwright a Cypress. Takže Canary Trace je postavený na WebDriver.io a budeme přidávat ještě podporu Playwrightu. Což je první z těch výhod, že vlastně ty nemusíš vlastně nic nového se učit, protože máš plný barak testerů, který prostě umí psát testy. To je jedna věc. A WebDriver.io nás dostane třeba na tu konkrétní stránku, nebo třeba i ten průchod, přihlášení, vhození do košíku. A v tu chvíli vlastně už nastupuje nějaká logika Canary Trace, která ví, kdy a kam se přesně zeptat, protože ty informace tam nejsou třeba furt, některé jsou třeba i zbytečný, některé jsou třeba duplicitní, záleží z jakého úhlu se na to koukáš. Těch dat tam teče jakoby ohromné množství, takže Canary Trace ví, kdy a na co se vlastně jakoby zeptat. A live vlastně dochází k nějakému logování těch informací. Ale a ještě technicky teda, vy to tam pouštíte klasický browser nebo nějakým headless režimu? Ne, hlavně na headless, naprosto úplně nakujený s uživatelem. Jo. My jsme dokonce schopni vlastně, jako máme i takovou tabulku, kde máš třeba rozšíření do prohlížeče, kolik žere vlastně prostředků v tom prohlížeči, takže my jsme schopni vlastně během toho testování a během toho monitorování vlastně jako by tam třeba dát i doplňky do toho.
Jo. A ta, vy jste integrovaný do něj přes co? Je to jakoby máte plugin do toho browseru udělaný nebo je? Browser má vlastně jako má vlastně jakoby ladící vlastně jakoby cestičku. Aha. Takže přímo jakoby z DevToola, v DevToola asi povídáme. Je takže to, co ty vlastně vidíš jakoby v DevToolech, tak my vlastně jakoby cucáme, jo. Takže nejzajímavější věci jsou třeba coverage report. Jo, coverage report vlastně jako já tady vlastně můžu vlastně jakoby ukázat vlastně lidem, já se dám třeba nějakou stránku. Jedno jakou a dám si to vlastně, spustím si coverage třeba a teď si to vlastně nahraju, otočím si stránku a tam ten coverage report mi ukazuje, že tady máme, ta stránka si nahrála nějaký JavaScripty, CSS a tak podobně a to červený znamená, kolik toho vlastně vůbec nevyužila. To je první věc k optimalizaci, protože teďka tohle je jenom za jednoho uživatele. Ale když tady máme třeba 10 000 příchozích uživatelů a platíme vlastně jakoby v cloudu za přenos, a akorát zbytečně se to stahuje vlastně, protože brzdí to uživatele, tak to je třeba první věc, co se může jakoby zoptimalizovat, jo. A to jsou všechno, co vlastně vidíte, včetně vlastně jako třeba i performance, tak to všechno vlastně jakoby Canary Trace se stahuje, ukládá live a live vlastně vyhodnocuje. Protože těch dat je strašně moc, tak my máme ke Canary Trace vlastně jako druhý produkt, který se jmenuje Listener. A v tom Listeneru jsou vlastně pravidla, zanešený pravidla. Když tohle, tak tohle, když tohle, tak tohle, všechno má svoje váhy, svou důležitost, takže ty vlastně jakoby koncový uživatel se můžeš podívat buď na přímo jakoby na sbíraný vlastně jakoby informace přímo jakoby z Canary Trace, anebo jako pak vlastně jakoby uživatel, kde to teďka mám, jako prostě jako pak jako nějaký třeba produkták nebo něco, tak dostaneš vlastně jakoby za ten předchozí den takovýhle třeba nějaký report, a kde vidíš vlastně už jako formou semaforu barviček, protože listener ti řekl, OK, ta stránka se dlouho načítala, na té stránce se něco načítalo, ale načítalo se to až dole, ale nemělo to vliv na toho uživatele, na jeho to, takže to má nízkou prioritu, takže ty dostaneš prostě lepší barvu, lepší score, jo, a protože těch informací, co se stahuje, je prostě jakoby strašné množství, a máme tady vlastně veškeré requesty, spotřebovaná paměť, coverage report, a kompletní provoz potom vlastně jakoby networku a tak dál, a včetně vlastně jako vitálních vlastně metrik z toho webu a Canary Trace měří každý tři minuty. Každý tři minuty se děje vlastně jakoby takovýhle plnohodnotný report. Ještě navíc vlastně jakoby se tam stahuje věc, když bychom fakt jakoby potřebovali něco strašně moc odladit, tak máme ještě k dispozici tracing, kompletně to, že vlastně to, co ani nevidíš v DevTools, je to vlastně informace o tom, co dělá ten prohlížeč na jakoby chvíli, protože my se snažíme s Canary Trace vlastně mířit, chceme být jednička, chceme být vlastně vedle Dynatrace. Dynatrace je speciálka prostě na infru a my chceme být s Canary Trace, chceme být speciálka na ten prohlížeč a na ten vlastně jako uživatelský zážitek. Takže vlastně komplet vlastně tohle souhrn informací, ty když dostaneš, tak toho máš strašně moc, každý tři minuty to vyhodnocovat. Proto na to musí být nějaká chytristika, která se podívá, co je jak složitý, co je jak prostě jakoby, co má jakou prioritu, protože třeba ještě další věc, když si stránka načítá vlastně a ty requesty, tak mají svoje priority. Něco má větší prioritu než to druhý, na něco ten prohlížeč čeká, na něco nečeká a tak podobně. Takže ty musíš i ten web mít vlastně jako poskládaný a co se týče vlastně jakoby skladby těch requestů, aby byl jakoby rychlej, aby nebrzdil něco, jo? Takže tohle se třeba vyhodnocuje taky a tak když se na to podíváme, tak jakoby laicky to jako vyhodnotit nebo okem je prakticky jako nemožný. No a děje se to každý tři minuty, to z toho důvodu, tady máme třeba jako nějakou ukázku produkcí, je celkem jedno, co to jsou za metriky, jsou to rychlostní metriky. A tady nás vidíme prostě třeba jakoby od 8 hodiny někde do půlnoci, že ty metriky vyrostly. A tady máme vlastně nějaký útlum, klasicky je to česká produkce, takže lidi šli chrápat, jo. A tady baví to mezi tou 6. a 8. že to je úplně buď dávali ordinaci, nebo těžko říct. Jako. A nebo výpadek. Ne, výpadek, kdyby tady byl, tak tady vůbec není nic. Ale nicméně tohle ještě jsem chtěl říct, dokazuje to, že je potřeba, jakoby, když se testují frontendy, monitorují frontendy a podobně, tak je potřeba vlastně rotace, takzvaná rotace. Jo, nedělat to jednou denně, dvakrát denně, po půlnoci, kdy je prostě infrastruktura jakoby odpočatá nebo prostě nic tam neběží, je potřeba to dělat v rotaci. Mm-hmm. Jako v podstatě v jiný snímky dne. Mm-hmm. Nebo vy to tam máte puštěný nějak, jakoby stále je tam třeba jeden takovýhle uživat, jeden bruser. Stále. Mm-hmm. Který to a právě tím, díky tomu jsme schopni vlastně jakoby, získat ten přehled za celý den. Mm-hmm. Jo? Protože máš třeba nástroje, já jim říkám webový laboratoře,
máš třeba v prohlížeči máš implementovaný Google Lighthouse na rychlost, a pak máš třeba PageSpeed Insight, takže tam si můžeš to, jakoby, tu rychlost taky vyzkoušet, ale máš to jen jednou, prostě denně, a ještě k tomu za nějakých jakoby, podmínek. Jo. Zatímco Canary Trace vlastně běží v Kubernetes, takže má perfektně připravené podmínky, nikdo vlastně nesebere prostředky tomu prohlížeči, takže ten je má garantovaný a je to hlavně jakoby, v rotaci. Jo. V Kube potom vlastně jakoby, to nasazení vlastně Canary je otázka vlastně jen 5 minut, protože ty potřebuješ pouze prostě, pro jednu instanci jeden cron job. To je celý. Pak máš samozřejmě nějaké ještě doplňkové věci, jako je třeba Filebeat pro záložní logování, Listener je právě třeba ta chytristika, která vlastně, když Canary běží, ukládá live data, tak Listener se na ně kouká a vyhodnocuje je. Jo, protože jako Canary, jako Canary Trace jako takový, jakože pod, tak on se prostě nestará o to, co s tím pak dál bude. Jeho hlavním úkolem je umět otevřet prohlížeč a správně se na ty data zeptat a získat je. Listener potom vlastně jakoby se o ty data vlastně postará a vyhodnotí. Hele, a teď jenom možná trošku jako Captain Obvious, já občas mám takovýhle jako momenty. Chápu to správně, že vlastně vy tu aplikaci zatížíte z nějakého jako jiného zdroje, to nedělá přímo ten Canary Trace. A Canary Trace je jenom jakoby ten pozorovatel, který už se do té zátěže jakoby přidá a jenom vlastně si snímne metriky, jak to vypadá v tuhle chvíli, když mě to něco jiného zatěžovalo. A to něco jiného je buď to čistě klasický produkční provoz, anebo v JMeteru spuštěný prostě, nebo v čemkoliv, nějaký generátor požadavků, který se to uměle. Dobrý, přesně tak. Zase tak. Přesně tak. Ten opis. Dobrý. Nepěkný nás. Jo. Vlastně, takže vlastně teďka, když jsem hodně v krátkosti nastínil vlastně nějakou problematiku těch prohlížečů. Prohlížeč si představme, že je to malá infrastruktura. V tom je prostě jako spousta věcí. Jsou tam věci, které jsou třeba nedeterministické, a jsou tam věci i kdy my třeba jednotlivé requesty můžeme jim dávat i sami jako vývojáři prioritu, ale prohlížeč si stejně rozhodne, jakou prioritu jim dá sám on. Jo? Nahráváme requesty a víme, že nikdy nejsou jakoby, úplně jakoby stejný. A to znamená, je tam spousta front, jsou tam tokenizéry, je tam spousta krabiček. Je to taková malá jakoby, infrastruktura. Jasně, jasně. A nejste jakoby až moc potom biased na ten Chrome, protože že máš jiný prohlížeče, to je právě jakoby další, ty, který se můžou chovat trošku jinak, že jo? Na druhou stranu většina těch browserů dneska přechází na ten WebKit, nebo Chromium, jakože vlastně s krovýmkou už je jenom Firefox, ne? Nebo už těch jader je hrozně minimum. Jako. My v Chromu vlastně jako děláme takový ten tvrdý, opravdu tu tvrdou investigaci. Když chceme jít opravdu jakoby do hloubky. Pokud jde třeba o firmu, jednu z těch firm, tak jsou prostě Američani, co prostě jedou Safari. Jo? A prostě jako v Safari prostě nefungují věci, jako je Web Vitals a podobně, jiné metriky, ale základní věci tam fungují. Mm-hmm. Jako je prostě třeba rychlost webu se dá měřit třeba pomocí Canary Trace, pomocí Lighthouseu, a hlavně ne takhle v prohlížeči, ale musí tomu být ty podmínky, protože dost často lidi prostě měří prostě v CIčku, na GitHubu, bez jakýhokoliv hladu skladu, prostě to tam spustí, místo aby to bylo v Kube, anebo v Lighthouseu, takhle jsme si všichni tři teďka spustili Lighthouse na všech kompech, tak každý mu vyjdou jiný čísla, to je prostě předem daný, protože ten story má nějakou performance a nějakou konektivitu. A to je jako simulace. Lighthouse dělá simulaci vlastně nějakého performance zatížení, nějakého škrcení. To, co třeba bude teďka vlastně tenhle měsíc v Canary Trace, tak bude úroveň vlastně jako paketů, že ty si budeš moct zapnout vlastně škrcení na úrovni paketů, což je vlastně nejpřesnější. A v tu chvíli, díky tomu, že používáme třeba ten WebDriver.io, tak jsme schopni vlastně testovat ten výkon na jakýmkoliv webu, teda na jakýmkoliv prohlížeči. Ale jakoby Chrome nám dává těch funkcí samozřejmě nejvíc, protože má nejbohatší API. Jo, ale jakoby třeba jak rychle běhají requesty a tak podobně, tak to můžeš na jakýmkoliv prohlížeči. Dost často třeba firmy zajímají třeba GraphQL-ka. Jo, teďka prostě jak se nechceme restovko, chceme GraphQL-ko, ale GraphQL-ko má zase takový efekt, že prostě jakoby dobrý, tak jedním GraphQL-kem zavoláme strašně moc věcí na backendu. A trvá strašně moc dlouho. No, nebo je obrovský třeba schéma a tak podobně. Jo, takže to je třeba jako jeden use case, protože Canary nahrává celkově ten provoz a my tam máme funkci cherry picking, kde ty si můžeš prostě vyzobávat určitý typ requestů a ty vlastně jako monitorovat a sledovat a mít nastavený budgety. Takže když ti Canary běží prostě v nějaký pipe, tak jakmile třeba konkrétní request na GraphQL neproběhne, tak ti prostě to nepošle dál tou pipou. Mm-hmm. Tak jo, ukážeš nám nějaký, když tak jako reporty nebo use cases z toho, co jsou jako zajímavý
příklady ze života, co jste měřili. Tady bych asi jakoby ukázal ještě tohle z toho. Mm-hmm. Performance testy versus web performance testy. Spíš tohle z toho. Kdy vlastně těma web performance testama je jich jakoby vícero, ale mají menší zátěž. Jo. Zatímco ty performance testy je jich míň, ale mají větší jakoby zátěž, dělají to. To je takový, jakoby můj novej vlastně pohled na to vlastně, jak dělat performance testing, než vlastně jakoby dělat třeba JMeterem user journey úplně na všechno. Tak spíš prostě vzít nějaký nástroj, asi bych mohl teďka jakoby klidně doporučit K6 a dělat vlastně konkrétní cílení ty zátěže a ten frontend vlastně třeba i mobilní aplikace, který mají třeba i web UI v sobě, tak se dají taky tím testovat. Takže to pokrývá těma webperfama. Webperfama proto, proč je ještě tenhle model takhle zmíněný, protože tady jsme na nějaký úrovni requestů, mm-hmm. takže jakoby ty musíš vlastně získat nějaký requesty pro ten perf tool, ale tady už jdeš po straně vlastně uživatele vlastně toho frontendu, takže zrekonstruovat web perf je daleko jednodušší, rychlejší než perf jako takovej. Takže furt jakoby míříme i na tom maintenance. Mm-hmm. No a nějaký pěkný use case. Tohle se mi jakoby strašně třeba líbí, protože tady prostě máme nahrávku za celý den a vidíme vlastně jakoby opravdu to, že nestačí prostě měřit jenom jednou, dvakrát denně, nebo třeba jednou dokonce za týden vlastně a tak podobně. Jo. Co třeba bychom mohli dát? Tohle je ten můj první obrázek, o který jsem hovořil, kdy já jsem pustil v té bance prostě 4 nějaký VUčka jenom jakoby na perfect a ten frontend se jakoby zrychlil. Mm-hmm. Jo, to je přímo jakoby ten obrázek vlastně jakoby z toho... Jo, tam začala cache. Z toho dění, no jasně, no. A klasika, tady máme třeba například vlastně jakoby krásnou věc, kdy horní graf ukazuje response time vlastně těch zdrojů, co si tahá prohlížeč, CSS, JavaScript, fonty a podobně. A druhý graf vlastně je využití paměti. Mm-hmm. A v tuhle chvíli vlastně tady v tom píku byly spuštěný vlastně tohle testovací prostředí, tak byl spuštěný performance test a tady máme vlastně zase jakoby důkaz toho, že performance test, že zatížená infrastruktura má dopad vlastně na rychlost frontendu. V souvislosti vlastně, jak ten frontend je napsaný, co se jak volá, tak podobně. Hezký je prostě jako krásně vidět, že v klidovém stavu ten frontend spotřeboval 200 mega a v tom píku až vlastně jako 800. Mm-hmm. Čím to bylo, že žral tolik paměti? A způsob, jak je napsaný vlastně jako ten frontend, jo? Nějaký call je prostě JavaScriptový a tak podobně. My jsme na té stránce monitoringový, nikdo nám to jakoby z těch vývářů neřekl, jako co tam jako bylo nebo takhle. To je zvláštní, že já jsem čekal, jako, že response timey, ale že takhle jako zroste výrazně protože, jakoby, paměťová náročnost. Záleží vlastně, jako, když máš třeba ten request opravdu jakoby napsaný, když ti to neodpoví, tak se ho ptám znovu a znovu. Jo. Jo, nebo nějaký jako mapování něčeho. Jo, eventy, pokud tam je nějaké jako zanoření, tak ono to vlastně nemusí uvolnit tu paměť. Jo, takže jakoby těžko říct, čím tohle to bylo. Takže jsme zajímavý, jako no, že takový vliv jako na paměťovou náročnost. Tohle to je zase ukázka a zase vlastně z toho testovacího prostředí, kdy se jeli perfy. Tak a perfy jakoby znamená, že jsme na nějakém nižším prostředí a simulujeme tu produkci. A tady je vlastně dva perfy za sebou, tak je opět prostě krásně vidět vlastně jakoby, jak se choval ten frontend. To je třeba jedna věc, já se koukám, jestli tady mám ještě něco zajímavého. 504, jasně. To je nachytaný taky z frontendu. Tady je dobrý vidět vlastně, jakoby, že jo, tady vlastně na tom prostředí se měly spouštět performance testy, ale VPTčka, takzvané jako web performance testy, odhalily, že někde vlastně v těch 8:30 se něco stalo jakoby na infře, že pomalu začala vlastně odpovídat. Takže když kluci spustili ten performance test, tak byl invalidní, protože nikdo nevyřešil vlastně jakoby proč ten frontend se jakoby zpomalil. Mm-hmm. A já mám vlastně jakoby na našem devovém prostředí, tak mám nahraný vlastně teďka vlastně jakoby dva weby. Jedním z nich je třeba Dr. Max a tady máme vlastně nějaký rychlostní šebrony. Performance score a jednotlivé metriky a ty jednotlivé metriky se pak skládají vlastně dohromady na to celkový performance score a máme zase v čase nějaké metriky, rychlostní, klasické web vitals, frontend versus backend a rychlostní metriky, rozložení tasků, kolik těch tasků v rámci toho vlastně vlákna bylo vlastně vygenerováno nebo respektive vytvořeno a nějakou statistickou vlastně část na ty vlastně jakoby typy těch zdrojů.
Můžeme se to třeba schválně překliknout. Mám tady ještě pilulku na porovnání. Pilulka, jo, tam prostě nám krásně prostě jako vyskočila. To má pěkně zelený. Tak se podíváme jakoby třeba, jo, když máme třeba React, tak nás zajímá, nebo server side rendering, tak kde to máme nejpomalejší, jestli nám to začíná už na backáči nebo na frontendu, takže my tady máme třeba v rámci ty pilulky, tak máme vlastně backend latency, máme 47 milisekund, což je nádherný. To je jako do prvního bytu, jo? No. A to je time to first byte. Jo. A first contentful paint je vlastně jako rychlostní metrika, která říká, hele, vykreslili jsme něco, prostě už jakoby nějaký content na tom frontendu, takže máme 764. Jo, to je jako, že se stala, to byla stránka, která něco... A už to prošlo parserem a už to začalo. A v rámci nějaký single page aplikace, mě spíš jenom šlo o to, co to ukazuje, protože... Jako to FCPčko, nebo... Ne, ta druhá metrika, First Contentful Paint. Jo. Jako co to znamená? No, protože většinou ta stránka zobrazí něco jednoduchého hrozně rychle, no. A pak ukazuje, jako pracuju, a pak se to ukáže ten obsah. Tak ten First Contentful Paint máš prostě nějaký první smysluplný vykreslený třeba obsah, jo? Jo, to máš nějaký text, nebo jo? Máš tam ještě předřazený metriky, jako je třeba First Paint, jo? To znamená jakoby úplně něco první pixel třeba, který se vykreslil od doby startu toho požadavku. Jo. A tohle teda, a vy nějak máte jako podporu pro React? Když to řeknu jednoduše, tohle je vlastně jako metrika, kdy uživatel už něco jako vidí. Mm-hmm. Jo. A Canary Trace dělá vždycky jako full refresh té stránky, není to jako, že by proklikával? Smaže se cache. No Canary Trace vlastně funguje jakoby ve dvou modech. První vlastně jakoby je smoke, kdy ty vlastně můžeš nasázet spoustu landing pagí. Mm-hmm. A ono prochází každou těch stránek a před každou si samozřejmě promaže cache a tak podobně. A druhým modem je user journey, kde už normálně prochází vlastně pomocí nějakého monitorovacího skriptu napsaného vlastně v tom webdriver.io, který prochází vlastně jako tu aplikaci. Jasně. A když to je SPAčko, že jo, tak tam v podstatě už ty další ty nemusí mít vůbec ten paint, že jo, protože to už se vyměňuje jenom části stránek, že jo. No. Mm-hmm. Jo, tady bych chtěl určitě říct, jakoby, a při tom vlastně jakoby monitorování těch frontendů nestačí ten homepage, protože lidi k nám vlastně chodí třeba, nevím, z Facebookový odkaz a tak podobně. Mm-hmm. No, takže bych spíš jakoby cílil na to, aby se testoval landing page, což jsou vlastně ty vstupní stránky jakoby od různých třeba míst, a než jenom vlastně jakoby homepage. Mm-hmm. No, homepage bývá často jiná než zbytek těch stránek. No a v jednoduchosti takhle máme, můžu ještě ukázat určitě nějaký třeba PLCčko. A máš tam nějaký jako drill down k těm datům, co měříte, nebo tohle je v podstatě jako dashboard, že jo, report. A když tam jsou nějaký ty problémy, tak třeba, že jo, tak máš tu deep analysis a tak dále. No. To je taky jako v tom nástroji Canary Trace, nebo to pak se z toho musí vyzopat nějak jinudy? Tohle je poměrně velký JSON, který vlastně vyplivne Canary a to se musí vlastně jako odeslat. A ty máš vlastně, tady vidíme jakoby náhled do Elastiku a každý run je označený nějakým UID a každý test step má svoje UID action. Mm-hmm. Takže prostě ty, když prostě vidíš, že prostě tady je problém, tady první v řadě co, tak koukáš jakoby na grafy. Nebo dostaneš vlastně upozornění právě od toho listeneru, že se tam právě jakoby něco stalo. A v tu chvíli vlastně jako jdeš do Kibany a jdeš vlastně jako zjišťovat vlastně jako pokud jsi vlastně ten z provozu, co se tam stalo. Mm-hmm. A uvidíš třeba na nějakém test stepu prostě nějakou chybu, tak v tom případě ti stačí prostě, když se vezmeš to UID, to je vlastně celý ten jedna otočka, jeden běh, anebo UID action, to je konkrétně třeba ten jeden step, anebo ten jeden web z těch seznamů těch landing pagí. Mm-hmm. No a všechny ty data, jako je třeba ten tracing, který je obrovský JSON, tak je uložený na S3 a ty se ho prostě jako nadstáhneš. Mm-hmm. Jo, protože tam je strašně moc dat, které nejsou prostě vůbec jako důležitý do toho momentu, kdy to vlastně jako potřebuješ. Jasně, a to stáhneš data a prohlížeš si je čin. Jo, to si prohlížeš v prohlížeči, jo, ten Chrome Tracing. Když tam to ukázališ, tak jestli se tam k něčemu... Jo, já můžu dát prostě jako rekord, mm-hmm. Takhle bych to dělal jako manuálně, kdybych to nestahoval vlastně jako skenery, a asi stačí. A dostal jsem nějaký data, mm-hmm. A já můžu vlastně jakoby uložit jako a uložím si to. Jo, takže vlastně takhle stáhnul jsem si to třeba vlastně jakoby počkej, tohle je tady potřebuju save. Test třeba.
Jo, tak jsem si to vlastně jako uložil. No a pak vlastně jako já přijdu a stáhnu si to vlastně jako z té S3, otevřu si tracing tady a zase download. Tak no vlastně jako si to prohlížím. Je to něco jako ten tracing je něco jako TCP dump. Nepotřebuješ ho vždycky, ale když prostě už fakt jako by nevíš. Spíš memory dump, ne? Nebo stack na memory dump. No, ty, no jasně no. Hele a tohle to je něco vašeho nebo to je chromý? To je chromý, protože no. Toho jsem ještě neviděl. Tohle je chromý a to je jakoby fakt na asi 5 dílů, protože tam to je strašně moc. Jasně. Mě by ještě možná zajímala trošku jako z jiného soudku a to je vlastně, když chci Canary Trace vyzkoušet, tak to je jenom jako, my to máte formou konzultační služby, nebo normálně jako aplikaci. Ty si vlastně jakoby, pokud vlastně chceš, jako funguje to tak, že nás kontaktuješ, vlastně. My vlastně jakoby rozebereme vlastně jakoby to, co vlastně jako ve firmě děláš, co vlastně potřebuješ. A protože dost často opravdu jako na začátku jakoby stačí monitoring, a třeba někdo nemá vůbec jako testing, jo, tak se třeba rovnou nasadí Canary Trace, který obsahuje jak to funkcionální testování, tak monitoring, nebo chceš dělat takový pěti perfy a chceš vědět vlastně, když zatěžuješ tu infrastrukturu, tak jaký to má vliv vlastně na ten frontend, anebo chceš dělat monitoring produkcí. A dostaneš vlastně klasický vlastně jako kontejner, a buď ti to teda spustíme u nás, jako SASku, anebo vlastně jako dostaneš kontejner vlastně s popisem a kubernetíma objektama a nasadíš si to vlastně u sebe v kube. A je to raz, dva. A když budu firma, která by o něco takového měla zájem, jak bude vypadat třeba pricing, nebo kolik si mám připravit peněžence? Hele, máme vlastně jako tam nějaký základní, máme tam teda jakoby modely, které jsou odstupňovaný tím vlastně, co Canary umí. První úplně nějaká verze, tak to je klasická, všechny jsou vlastně licencovaný. První verze je plnohodnotná, druhá verze, to je pročko, druhá verze je for DevOps. To je určená speciálně pro DevOpsáky, tam budeme mířit, vlastně tam třeba není performance audit, ale bude tam třeba zase právě jakoby, škrcení na úrovni těch paketů. Mm-hmm. A pak tom třetí verzi je vlastně uptime. A uptime vlastně jakoby nemá v sobě vůbec browser, ale umožňuje zase jakoby testovat vlastně třeba tisícovku webů v jednu chvíli, na nějaký vlastně jako availability. A čtvrtá věc vlastně jakoby tak je vlastně listener a všechny tyhle produkty jsou licencované. A plná verze jedný vlastně jako licence vychází nějakých 10 000 měsíčně. Korun. Ne euro. A, ale zpravidla si prostě jakoby odeberou třeba více jako těch licencí, takže tam se na tom pricingu pak jakoby dohodneme. A tak no. A je to častokrát spojený třeba právě s tím školením, protože my děláme vlastně web perf training. A je to první vlastně školení v Čechách a na Slovensku, teďka děláme teda už i anglický, který se vůbec tohleto problematikou zabývá, takže uživatel vlastně jako se dozví vlastně, tyjo, je tam toho celkem dost, jo, ten první dny, jak funguje ten browser uvnitř, co je důležitý, jak fungují ty krabičky vlastně, co má jako prioritu, jak funguje třeba JavaScript, nebo jak má vypadat správně udělaný web z pohledu opravdu jakoby ty rychlosti. Dokonce ty můžeš udělat web, který bude rychlej, ale jen tak na voku, aby vyhověl těm metrikám. Jo? A některé firmy třeba nezajímá první load, ale zajímá je třeba až po přihlášení, aby to bylo rychlý. Typicky třeba internety bankovnictví. Tím, že se třeba přihlásuješ 3 vteřiny, tak to je o jedno, ale tím, kdybys ho chtěl prohlížet a dělat to nějaký operace, tak fakt nechceš třeba jakoby čekat. Takže vlastně jakoby procházíme vlastně hlavně ty důvody, způsoby, jak to funguje vevnitř a děláme vlastně taky věci, jako že třeba browser jako IDčko, když se vlastně přímo v tom browseru, oni třeba programují nějaký snippety a dělají vlastně vyhodnocování přímo už v tom browseru. Mm-hmm. Jo. A kolik stojí tohle školení? No. Na kolik dní to je? Ale je to šestka bez dne a je to večerní. Je to večerní. Jo. Šest dní po večerech. Já jsem dělal před minulý rok taby, kdy si dělali 2 dny vlastně jakoby v kuse a tohle je prostě jako po večerech takové jakože takové chill. Dávají to ty lidi? Jo, po práci ještě jako vem si, že ty se vlastně začneš u browseru a končíš vlastně na tomhle tréninku, končíš v kube. Protože prostě se musíš naučit vlastně ty věci nasazovat a jakoby vyhodnocovat. Jasný. Ale radíme, to bylo to vyčerpávající, bylo to super. Pěkný, no. Já bych ještě jedno, co tady chtěl zmínit, to je také listener feeds, to je třeba věc úplně jako novinka, na který se dělá. A to je automatizované rozpoznávání vlastně jako změn na prostředí. Protože jako performance testeři, jo, furt to je spojený. Tak někdo nám řekne, hele, my třeba na prostředí test teďka nasazujeme na ten pre-pro, kde budou performance testy.
A performance tester ti řekl, no, my jsme připravovali perfy na tom test prostředí, bude to tam úplně stejný? No jasně, že jo. Že jo, no samozřejmě, že není. Nebo klasicky se stává, že testeři vůbec nevědí, že se aplikace, na aplikaci něco změnilo. Přestanou jim fungovat testy. Jo. Těch případů je strašně moc. A listener feed je o tom, že Canary Trace jak nahrává kompletně celý provoz, mm-hmm. tak listener na druhou stranu vlastně ten provoz zase zpátky vlastně jakoby cucuje a vyhodnocuje. Je vlastně jakoby, je vlastně to prostředí stejný vlastně, je ten request log nebo to víceméně to prostředí s těmi událostmi stejný jako třeba to referenční, porovnává vlastně priority requestů, typy requestů, kde vlastně chybí jaký request, jestli se nezměnila velikost těch requestů a takhle. A podle toho vlastně, jak si nastavíš thresholdy, tak se buď na to takhle můžeš vizuálně podívat, je to doma je apka napsaná ve Vuečku, a nebo dostaneš upozornění, hele, to na tom prostředí se něco jakoby změnilo. Mm-hmm. Tak to je asi naše taková jakoby poslední jakoby chlouba. Máme toho teda ještě více, jako jsou třeba jako hero elementy, a to je vlastně jakoby věc, se kterou jsme přišli. A to, že se ti něco načítá na ty stránce dole, tě jako fakt nezajímá. Ty potřebuješ vědět, když tohle člověk jako zahlídne, tohle my chceme prodat to červené auto, za jak dlouho ho opravdu ten uživatel uvidí, když bude na mobilu, když bude na desktopu, na pomalém, rychlém desktopu a podobně. Ty můžeš vzít takzvané hero elementy, které jsou nativní pro ten prohlížeč. Mm-hmm. Není to žádný framework. Obalíš vlastně ty, obalíš ty HTML prvky a Canary Trace tohle vlastně, a jakmile to HTML s těmi hero elementy proteče parserem, tak to zanechá vlastně časový údaj na časový ose a Canary Trace on to umí vyčítat. Takže ty se dozví naprosto přesně, kdy ten uživatel vlastně tu danou věc uviděl. Jo, to je super. Super, já myslím, že tohle bylo dobrý a já bych si vydat školení. No, taky to prostě. Super, taky to hele. Prostě do našich sales. Super, díky, že jsi přišel, bylo to no, zajímavé. Díky za pozvání. Na co zase někde vidíme. No, já doufám, že příští rok máte Open Space, letos to vyšlo. Ty letos to bylo peklo. Ale pozvánka stále platí, takže příští rok doufám, že se tam uvidíme. Tak jo, tak se mějte a čau. Čau.